A míříme za posledním hostem dnešní 90. David Černý, etik, filozof z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Zdravím vás, dobrý večer přeju. Dobrý večer. Jak úspěšně Česko podle vás otázce očkování proti covidu balancuje mezi právě jednotlivce na jedné straně a snahou komunity o sebezáchovu na druhé straně? No, to je těžká otázka, ale když se podíváme na to, jaké jsou benefity spojené s tím očkováním, tak a jaká rizika vlastně hrozí, pokud ta populace není dostatečně proočkovaná, tak skutečně jsme v situaci, kdy ta individuální lidská práva, no, oni nejsou samozřejmě zrušena, ale jsou určitým způsobem musí ustoupit do pozadí a dát přednost zájmu té společnosti, což je zároveň zájem nás všech, protože konec konců společnost není nic jiného než souhrn těch lidí, kteří žijou na území České republiky. Takže řekl bych, že to není úplně dobře vyvažováno, jak ze strany té vlády, která nepřijala dostatečná opatření, nekomunikuje dostatečně transparentně, neudělala dostatečné kampaně mediální, nevyvrací různé poplašné zprávy, nepravdivé zprávy ohledně očkování, nebo aspoň to nedělá dostatečně masivně a efektivně. No a když se podíváme, jak ta naše společnost s tím vyvažováním funguje, tak samozřejmě hodně lidí se nechalo očkovat, hodně lidí dodržuje ta základní pravidla, uvědomují si, že tím chrání nejenom sebe, ale i tu naši společnost. Ale bohužel dost lidí najednou najelo na takovou vypjatou retoriku individuálních lidských práv, jako kdyby byla absolutní, nepřekročitelná a říkají mi, já mám absolutní právo nenosit roušku, já mám právo, aby mě nikdo neočkoval a jim je v podstatě jedno, jak bude vypadat ta společnost a co se s ní bude dít dál. Použil byste v souvislosti s očkováním proti covidu pojem společné dobro, common good? Je to na místě? Je to ten pojem, který bychom tady měli používat? A potom mě zajímá, co to znamená právě pro ta individuální práva, pro ten apel na moji vlastní svobodu? Ano, ten pojem obecné dobro znamená nastavení takových podmínek společnosti, kde se nám lidem dobře žije. Do těch podmínek může patřit například, že tady máme právní stát, že to právo je dobře vynucováno a tak dále. To znamená, že já jsem chráněn například proti tomu, aby mě někdo napadl. Takže to je jedna z těch aspektů toho obecného dobra. To očkování je obecným dobrem v tom případě, kdy nastaví ty podmínky společnosti, že to riziko té infekce je nízké, nebo že je nízká šance, že ta epidemie tady vznikne, anebo že alespoň, pokud se nepodaří dosáhnout té kolektivní imunity, takže alespoň ten počet těch obětí, ty nutné ekonomické restrikce a další problémy, které jsou spojeny s tím rostoucím počtem nemocných, je minimalizován tím očkováním. Sice se nám nepodaří ta kolektivní imunita, a nicméně to očkování je velmi efektivní a díky tomu očkování prostě všechny tyhle ty lidské škody na lidských životech, na lidském zdraví, ekonomické škody, psychické zdraví lidí a tak dále, to všechno, co souvisí s tou pandemií, tak je to co nejvíce minimalizováno. Takže v tomto smyslu to obecné dobro je. A jenom s těmi individuálními právy musíme si uvědomit, že tím, že žijeme ve společnosti, tak nejsme absolutně svobodní. Pořád jako svoboda druhých omezuje naši absolutní svobodu a vždycky je to otázka nějakého vyvažování. Kdy můžeme a kdy nemůžeme nějaké to právo, řekněme, trošku upozadit. A v případě, kdy opravdu jde o lidské životy, jde o lidské zdraví, ten long covid, jo, jde tady o ekonomické ztráty, jde tady o další problémy s českým zdravotnictvím, jo, odložené operace a tak dále, vyhoření lékařů a sester. Takže když si tohleto vezmeme na jednu misku váh, tak skutečně to právo nenechat se očkovat by mělo ustoupit do pozadí. Měli by prostě lidi se nechávat očkovat úplně všichni. Je v souvislosti s covidem opravdu tak jasné, co to společné dobro je? Zdá se, že na tom není společenský konsenzus, že každý to vidí trochu z jiného úhlu pohledu, jak moc to stěžuje tu situaci. Stěžuje to situaci samozřejmě hodně, protože jeden z faktorů, který musíme zvažovat, je, co to udělá, když skutečně nařídíme očkování. Kdyby najednou se polovina populace zbláznila, začala prostě demonstrovat, rabovat a byly nějaké jako srážky s policií, tak to by byl taky faktor, který bychom museli vzít v úvahu. Takže není to dobře, je to prostě důsledek
takové dezinformační kampaně, která možná je i řízená od někud, a neschopnosti lidí vytvořit si, jako potřebujeme imunitu proti covidu, tak my bychom potřebovali imunitu proti chybným názorům, a to bohužel nemáme. Ona vlastně, ta pandemie covidu byla umožněna, podpořena je pandemii špatného myšlení, neschopností učinit si názor založený na evidencích, a kriticky pracovat s prameny a tak dále. A bohužel tahle pandemie je vážnější než ta pandemie covidu, protože až skončí covid, tak za dveřmi máme klimatickou změnu a máme další a další problémy, které vyžadují asi možná i radikální řešení a ochotu těch lidí být racionální. Ale bohužel ta imunita toho, z té schopnosti dobře myslet, byla ztracena v naší společnosti a to se nedá napravit nějakou vakcínou. Ještě prosím k těm nástrojům, které stát v Česku používá. Je férové a spravedlivé, když se stát snaží tlačit neočkované lidi k očkování, tak říkajíc nepřímo, kdy jim vymezuje manévrovací prostor, zužuje mantinely, ve kterých se mohou pohybovat, zkracováním platností testů, tím, že ty testy už nebudou hrazeny 100% z veřejného zdravotního pojištění. Nebylo by daleko férovější říct naprosto jasně, očkování proti covidu bude povinné, protože je to nutné pro společné dobro? Ano, no, když se bavíme o takovém radikálním zásahu, jako je povinné očkování, musíme přiznat, že to je zásah do těch lidských práv. A tady se doporučuje taková zásada nejdřív vyzkoušet všechny jiné alternativy, které tak radikálním způsobem nás neomezují, jako například právě nějaké znevýhodnění, že děti nemůžou do školek, nebo ti lidé se musí prokazovat pravidelnými testy a ty testy, že jsou, jaksi nejsou zadarmo a tak dále. A pokud nezaberou tyhle ty metody, tak pak je možné přistoupit k té metodě nejradikálnější, což je to povinné očkování. Nicméně u nás už tohle mělo proběhnout dávno. My už jsme zase prostě někde jako na vrchu, ženeme se po vrchu další prostě vlny a promeškali jsme těch několik měsíců, kdy jsme měli trošku klid, kdy jsme si mohli odechnout a mohli jsme se na to připravit. To se vůbec nestalo a teď bohužel budeme sklízet ty trpké plody této nečinnosti. Ještě poprosím možná jednovětovou odpověď. Karel M. se ptá, kde je v zákoně opora pro to, aby někdo kromě mého lékaře mohl znát můj zdravotní stav. Možná nechci po vás právnickou odpověď, ale váš pohled etika na to sdělování informací, je to narážka na vykazování se bez infekčností? Ano, opět, my máme právo na nějaké soukromí. Soukromí je mimochodem velice důležité právo, velice důležité pro náš osobní rozvoj a tak dále. Nicméně opět, to soukromí není absolutní. To znamená, když je tady velká potřeba chránit lidské životy, lidské zdraví, ekonomiku a tak dále, tak to prostě není tak závažná informace, která by tak radikálně prostě odhalovala, řekněme, to soukromí toho člověka, aby se to, jaksi, aby to bylo prostě absolutně nepřípustné. Rozumím. Právě naopak. Říká etik David Černý. Moc vám děkuji za váš čas. Přeju hezký večer. Děkuji, nashledanou.